Makám na dílně a najednou mi zhasly světla. Jde mi jedna fáze. Byl jsem v hlavním rozvaděči a tam taky není jedna fáze. Tak teď kde se stala chyba? No, nevím, jestli to bude vidět, ale je tam vidět na vrchu jenom L1 a L3, L2 chybí. Tak jdu zkontrolovat pojistky v HDSce. A pak už jedině poruchovka ČEZu. To může být někde na drátech. No, takže tady přívod z vrchu. Ale tady je. Tady není. Tady je. Takže má poruchu někde ČEZ. Aktuálně evidujeme poruchu na vysokém napětí na Moravě v obci Ostrava. Dále evidujeme poruchu v západních Čechách v obci Dalovice. Porucha je nyní bez časového odhadu. No, a nový malý? Naši technici intenzivně pracují na odstranění. Pokud se váš požadavek zmíněných poruch netýká, ráda vám pomohu s jeho řešením. Odpovězte prosím, budu rád. S jakým tématem vám mohu pomoci. Porucha jedné fáze. Rozuměla jsem vám správně, že chcete řešit poruchy a odstávky. Stačí mi odpověď ano nebo ne? Ano. Jste úplně bez proudu? Opět mi stačí pouze ano nebo ne? Ne. S požadavkem vám nejlépe pomohou moji kolegové, na které vás nyní přepojuji. Vyčkejte prosím chvíli na lince. Dobrý den, Marko. Mohu pomoci? Dobrý den, tady Stuchlý. Já bych chtěl nahlásit výpadek jedné fáze. A kde prosím, na jaké adrese? Nový Malín. Jaké jméno je tam psaná smlouva na tu elektřinu? Jiří Stuchlý. A o jakou fázi se jedná, která je vypadla, prosím vás? L2. A máte to prosím ověřeno na elektroměru? Mám to ověřené na elektroměru i v HDSce, protože jsou elektrikář. Jo, děkuji. Na chviličku, já to zadám. Jak je to dlouho, pane Stuchlý? Teďka 10 minut. Uh-huh. Tak jenom jsem se tam pro kontrolu hlavní, že to elektroměru procvakl jste? Neprocvakl, ale když jsem to měřil v pojistkové skříni, tak už to jakoby nende od vás od přívodu. Takže od přívodu, dobře. To mám zjištěný. Uh-huh. A okolí se zeptám, pane Stuchlý, nevíte, jestli třeba mají stejné potíže? Netuším. Uh-huh, nevadí. Tak zadávám poruchu v případě, že něco na výjezdě, tak vyjíždí okamžitě. Uh-huh, super. No, je to tam zadané. Uh-huh, děkuji. Taky, děkuji za zavolání. Naschle. Jo, to byla rychlost, to jsem ani nečekal, že se hned tak dovolám. Dobrý, tak jsi zvědavej. Že buď může být tady špatný spoj na té odbočce k nám, anebo je výpadek té jedné fáze na celé tady té lince. Jo, a to se může stát jednoduše, že foukne větr a stromy, větve, jak je to takhle zarostlý, tak vyskratujou tu jednu fázi. No, ale tady jde vidět, že to je zarostlý hodně. Takže to bude asi ta příčina. No, tady je trafačka. Tady to jde nahoru. A odsud to vede tady dolů k nám do té uličky. Ty stromy by měly ořezávat majitele. A tady podél Malinského potoka asi povodí Moravy. Že potok se vlívá do Desné a Desná do Moravy. Postup pro neelektrikáře je takový, že když jim doma přestanou jít nějaký spotřebiče nebo některý světla, něco jde, něco nende, tak se musí nejdřív podívat, jestli jim nevypadl nějaký jistič v domovním rozvaděči. Pokud tam je všechno nahozené, tak se musí podívat do elektroměráku, zkontrolovat na displeji, jestli tam mají všechny tři fáze, L1, L2, L3. Pokud tam jedna fáze chybí, tak zkusit procvaknout hlavní jistič, vypnout, zapnout, a pokud i potom tam ta fáze není, tak volat poruchovou službu ČEZ. Telefonní číslo je 800 850 860. No, mám tady záběr na pojistkovou skříň z toho důvodu, že do té
neelektrikář nesmí líst, jo? To už jsou tady kluci. 40 minut od zavolání, to je super. A tam se hýbe strom. Budíš světlo. Tak bylo potřeba prořezat pár větví a závada odstraněna. Jinak to trvalo asi 2 hodiny a čtvrt od nahlášení, což je v pohodě. On si každý myslí, že to je hned, jo, že musí to být koně do 10 minut nahozený, ale prostě někdy to nejde, no, aby to bylo hned. Jo, a vidíte tady na tom případu, že on musí přijet, zjistit, kde je závada, prořezat nějaký větve, navíc je dneska neděle, takže to byla jenom nějaká pohotovost, takže za mě super. A ještě se přijel pán přesvědčit, jestli nám to funguje.